Takže nenech se okrádat a věř Bohu, protože Bůh už pro tebe zajistil všechno. A on už to vykonal na kříži a za chvíli budeme slavit Velikonoce, kdy vlastně Ježíš Kristus byl ukřižován. A Bible říká v Izajášovi, že vlastně to byly naše nepravosti a všechny naše hříchy, že na sebe vzal. A že my jsme mysleli, že on je ubit od Boha, ale on byl proklán pro naši nevěrnost a zmučení snášel pro náš pokoj a jeho jizvami jsme uzdraveni. Takže Ježíš Kristus už za to zaplatil, za každý tvůj hřích, za každý tvůj nedostatek, za každou tvou nemoc, to znamená za všechny nemoci. Takže Ježíš Kristus už za to zaplatil. Takže nenech se okrádat prostě tím, že říkáš, ne, já musím být nemocný, já musím trpět, nebo Bůh mě tím vychovává. To není pravda. Boží slovo říká, že Jan 10:10, já jsem přišel, aby měli život a měli je v hojnosti, neboli v plnosti. Plnost není to, že máš nějaký nedostatek. Plnost je to, že ty máš. A takže jenom to přijmi, pokud si